Jel jsem se spolužačkou trolejbusem na jistou stanici u Sousa. Sdíleli jsme si své dojmy z minulé přednášky geografie města a připravovali se na seminář literatury 19. století. Přičemž jsme hledali mezi nimi podobnosti. Moc jich ale nebylo. Byli jsme však vyrušeni jistým mezigeneračním rozhovorem. Malá holčička se ptala své babičky, co je to za budovu, ukazujíc na Bčko Fakulty sociálních studií. Babička jí přívětivě odvětila, že se jedná o místo, kam chodí lidé, jež nic neumí, ničemu nerozumí a ničím společnosti tedy nepřispívají. To se nás lehce dotklo. Nebudu lhát. Seděli jsme vedle sebe s klesklostí, si podobný jako vejce vejci. Ale jedno velké pozitivum nás hrálo u srdce. Přece jenom nemluvila o nás. My náležíme k filozofické fakultě. Výprava do Těšína. V noci ze soboty na neděli ke konci června se vypravila 4členná skupina novodobých československých legionářů získat zpět území Těšínska. Nebudu zde uvádět pro jejich ochranu jména, ale jednalo se do jednoho o studenty. Jeden filozof, druhý teolog a 2 gymnazisté. Jejich roky směřovaly vzhůru, kde naši hrdinové bez ztrát oklíčili židovský hřbitov. Dále jsme pokračovali na sever, zpívají různé písně, podpoření lahví bílého suchého vína. Zaznělo mnoho písní, například Hej Sokoli, Jenemakov, Vysoký jalovec, Erika, Deutschland über alle, I'm gonna be 500 miles a mnoho dalších. Zejména pak od umělců Jaromíra Nohavici a Michala Tučného. Při osvobozování území od příliš konzervativně polského křesťanského vlivu Polské republiky se naše rota setkala se členy domobrany, kteráž byla dost možná přesila. Tehdy se naše česká vojska vychytrale vzdálila v úprku na předem připravené pozice daleko na jihozápad u místního lesa, jímž dále pokračovala za dodáváním si odvahy až husicky odpívaného chóru Český styl, když část referému Na nás nemáte, to kurva nemáte, zastrašila nejedno šlachtice. Následně chrabře dospěli až k českým hranicím, kudy jsme se vrátili zpět do vlasti. Jelikož domluvené gripeny českého původu, držené ve Švédsku, by se včas nebyli dostavili do centra boje. Ačkoliv by se zdálo toto tažení neúspěšným, není to ani zdaleka pravda. Jelikož se zjistily slabiny policie otčizny a nechráněné stezky Těšínského stezka. Jaké to je býti rybou? Co to je za otázku? Co já vím, já se v rybu neproměnil. Avšak můj milý prastrýc se v ní proměnil. Víte, ono to není běžné takto měnit tvary. Ale co už. Stalo se to přesně před 150 miliony lety. To asi ne. Ale minimálně 50 let tomu bude. Jednou se můj příbuzný procházel se svým kamarádem daleko odsud, nedaleko luk, polí, lesů a sídlišť. Zima praštila a vítr fušel do stromů, což způsobilo polámání větviček. Mimochodem, napadl mne u tohoto jeden vtip. Víte, co řekne hladový, když mu nechutná, ale má furt hlad? Klidně to může být otázka, když si někdo ví. Fuj a více. Ze slova fuj a více. Vítr fučil do strmu. Chápeme. A on pocítil zvláštní věc. Přišel na to, že se změní v struha. Svému kamarádovi to řekl a poté ho poprosil, aby v případě proměny jeho kamarádce zanesl dárek k Vánocům. Poté se změnil v rybu. Jelikož jeho drahý kámoš netušil, jaký dar můj prastrýc myslel, přinesl neznámý písek struha. Co se dělo dál, nevíme. Věříme však, že člověk struh se dostal do řeky a hezky plaval do konce svých dní. Zda měl potomstvo stále svobodnou vůli, nebo byl přijat do kolektivu sladkovodních ryb, nevíme. A je nám to vlastně puk. Co je však zarážející, je ona proměna. Ale asi dává smysl. Ono, sublimace je rovněž prazvláštní jev. Pevná věc se změní v nepevnou látku. No, to už dává větší smysl, když se změní pevná látku v jinou pevnou látku, ne? Prohlašuji vás za svědka, polipte prstem. Pod zelenými horami ve venkovních prostorách u malebného
ale nepříliš vysokého cihlového novogotického kostela se koná svatba. Příbuzní se nacházejí v roztomilém rozmaru. Tančí se, pije se, zkrátka idyla. Ženich nervózně rozlížuje se po okolí, obchází velký bílý stán. Tu a tam se napije ze své skleničky šampaňského. Celá ta akce mu přijde dosti známá. Takový pocit déjà vu, jako by byl malý kluk a procházel se po zahradě, kde se koná rodinná oslava. Vzpomínal na obrovský rozkvetlý strom, podobný jabloni, jenž ale příchozím daroval hrušky, stojící uprostřed rozlehlé louky, nedaleko bunkru, jenž byl postaven ještě za vlády Antonína Švehly. Z tohoto rozjímání ho vyrušil starý přítel mladého věku. Sotva vystudovaný teolog, který jej brzy oddal. Mlčky se na sebe podívají a společnými kroky putují do kostela. Pod vysokým žebrovým se již rozsadili svatebčané. Mladý ženich, jenž se identifikuje jako zátka vína, poklekl před oltář. Kněz začal číst písmo. Zrovna u pasáže z Marka 10 se pozastavil. Po několika vteřinách ticha prohlásil, že se cítí býti prstenem. Ženich zahodí svou nevěstu, rázlo Antokejského, a vezme na sebe funkci svědka. Someliér nevěsty prohlásí slavná slova: Pane svědku, polipte popa. Stěny byly tmavě modré, jako hladina z Kadarského jezera. Neříkám natřené barvou, jelikož ta moc v stěnách se zaryla hluboko a nabyla bytí. Zdálo se mi, jako bych chodbou proplouval. Možná jsem napůl spal, kolem mě totiž plavaly úhoři a štíky. Pozastavil jsem se u expresionistického obrazu. Ten náraz kombinace černé a červené mi narušil indigové snění. Gotická věž uprostřed požáru sídliště se mi z mysli vytratila, když jsem zakopl o kořen. Zvedl bych se hned, ale soustředil jsem se na ten obraz. Snaha vyvolat vzpomínku tak nedávnou se nepodařila. Tupým zrakem jsem se opíral o kůru onoho kořene. Vstal jsem a překročil je. V povídacím pokoji rostly větve podél stěn. Byly dostatečně hrubé a nosné, aby mohly sloužit jako poličky. Živé poličky, na kterých stály talíře, skleničky, hrníčky a na vystupujících větvích byly zavěšené hrnce. Vše skvěle upravené, jak o tom svědčily zahradní nůžky, rovněž zavěšené na větvi. Kdybych byl pohoršen, řekl bych, že je cynické dát nástroj zkázy do rukou týraného. Ale já neviděl zkázu. Ani pansko-otrocký vztah. Neviděl jsem ani symetrii. Byla to symbioza. Co to tu pěstuješ na balkóně? Zeptal jsem se, když jsem se sledováním větví dopátral kmene. Dub. Roste zde 3 generace. Tak špatně znám svého souseda. Žijí v tomto paneláku 20 let a nikdy jsem si dubu rostoucího z jednoho balkónu nevšiml. Ještě chvíli jsem se točil po obyváku, až jsem se zastavil před stolem. V jehož přesném centru ležel hrnek. Z něj vytékal nápoj omamné žluté barvy, tak průhledně kalný nápoj. Tekl, respektive proudil, vydlabaným korytem až na okraji stolu, kde stékal po způsobu vodopádu do druhého hrnku, jenž ve stoje zevloval na podlaze. To je zázvorový čaj. Pokynul mi hositel rukou směrem k čajové řece, proudící zhruba 0,7 km za hodinu. Ahoj, zázvorový čaj, těší mě. A nyní poslední. Jak jsem se stal misionářem, a tady jsem se trošku inspiroval tím stylem povídky Šimka Grossmana, jestli znáte. Víra je každodenní záležitostí většiny lidí již od počátku věku. Pro ní se mezi sebou zabíjeli, avšak hledali v ní útěchu. Já, jako dítě ateistů, jsem se překvapivě položil do studia různých náboženství a mytologií z velmi sympatických knih plných obrázků. Miloval jsem obzvláště severskou, egyptskou a slovanskou mytologii, avšak plně jsem se oddal té řecké. Denně jsem se modlil k Diovi a do dneška mám sošky většiny olympských bohů. K vodě, a zejména oceánu, jsem měl patřičný respekt. Filmy jako Soubor titánů nebo Percy Jackson jsem měl mnohokrát zhlédnuté. Když se děti družině bavily o Pokémonech nebo jiných různých hrách, chodil jsem mezi nimi jako misionář
a hovořil o písmu Eduarda Petišky. Často jsem se pokoušel konvertovat i dospělé. Mé snahy se nejen nesetkaly s úspěchem, ale rovněž i s pochopením. Děti se mi smály, že jsem horší než nejzatvrzelejší jihovista a učitelky mě pokládali za buřiče a náboženského provokatéra. Má víra však byla pevná. Pamatuji si, jak jsem se bavil s jednou holkou o Bohu. Po chvíli jsem se zeptal, kteréhože myslí. Čím déle jsem potom mluvil, ona zvětšovala prostor mezi námi. A několik dní se mi ji vyhýbala. Řekl jsem si, že prostou argumentací toho moc nesvedu. Rozhodl jsem se tedy k ráznému a radikálnímu kroku. Začal jsem po třídě rozlévat bonbóny za příslib víry k Diovi, Aténě, Héře a dalším. Jaké zklamání, že ti rouhači si sladkosti vzali a poté bohy nevěřili. Později s dalším studiem jsem víru ztratil, ale vědomosti a znalosti zůstaly. Dokonce jsem si ponechal jistý cit pro nadpřirozené. Děkuji.